Takže ahoj lidi, vítám se v dnešním videu. A v dnešním videu vlastně... Všechno chápu. V dnešním videu vlastně jsem chtěla vám ukázat, nebo vlastně vám natočit tuto hru Star Stable Horse. Já mám tady Morgánka, žibátko. A právě takhle tady musím teď dělat questy. Já už jsem to hrála, jenže se mi to vzhledem k tomu, že mám nový mobil, tak se mi to udělalo znova, jinak jsem měla 2 koníky. Už. Nebo 3, nevím ani. Ale to je fuk. My se teda takhle tady podíváme. Tento den na tuto hru. A tato hra je dobrá, akorát prostě je, nebo ne těžká, ale je to nedlouho. Vždycky. Takže dáme vodičku. Vypij to, sakra. No jo, Morgánce, no. Jsou krásný. Já si ještě vezmu tohle. Co tady udělám celý. A tady ta deka mi dělá vždycky největší problém. Před chvilkou jsem právě hrála Brawl Stars. No, mám nějak 1000 pohárků asi. Nebo 2000, protože já jsem to nehrála strašně dlouho. Ale víte co, já na to nemám. A vlastně ono to jako není zase tak těžký, akorát teďka tam je nová sezóna, mně přijde. Asi jo. A mám nějakých pár brawlerů, takže tak no. Jestli znáte Brawl Stars, tak mi napište do komentářů, takže ještě no. Díky. Vidíte, přesně takhle to tam potom dělá. Jdi na mrkev. Mrkev, dej si tu mrkev, sakra. Sežer to. Ti říkám, že to budeš jíst. Jo, oni mi tu mrkev vždycky odmítnou. To jako, já na to nemám. Ti dám všechny jabka, ale stejně to nebude stačit. Ne. Prostě nechce. Aha, tak to jo, no. To je super. Tak si dáme reklamu. Jo, tak reklama mi nejde, no, takže super. Jo. To bude trvat ještě 20 let. No. Snad ne, teda. Jo. Dej si to mrkev. Dej si to mrkev. Mě to štve hrozně. Hrozně. Že on si to mrkev stejně ten kůň blbej nedá. No, takže to je konec videa. Hele, tak já se tady podívám, jestli můžu mít ještě druhýho koně. Ano, můžu. A my si jdeme vybrat konínka. Buď to Norika. Frýsák tady, jo. Oni mají tady úplně nějaký divný ty. Já bych chtěla asi Ardena. Ardenka. Když je on je krásný, jako. Když si to tak vezmu, že ano. Koukejte na to. Prostě koukejte, jo. Takhle jako tady. Ten obličej, to je prostě jako bomba. Ano. Jdeme dál radši. Jako tady to je prostě dostane. Můžeme mít painta. Ale nechce se mi. Je tady mám tupičky. Ještě tady ne. Musím to všechno vrátit, tak. Já nechci pastelku. A my se teda podíváme dál. Potom tu máme American Quarter Horse, jo. Quarter Horse, tak ten není moc pěkný popravdě. Se nelíbí. Andalusia, no nechci, to mám v Susku. Hele, ale Appalooska,
to je jiná. Myslím, že někde takhle jako úplně na konci, když jdu zase na začátek, tady možná chci Norika, tak tady máme velšpany a velšíka, jako velší, to se mi líbí, jo. Bych chtěla. A nebo tady je Traken a Šireček. Hele, to je jako těžké rozhodnutí. A nebo tenisák. Trakena nechci. Ale teda ten velšpany, jako to mě zajímá. Docela. Hele, já nevím, to se nechce. A nebo když to tak vidím už, tak bych možná mohla mít 2 koně a žádný poníky. Ale tohle je hezký. A nebo Norika prostě. A víte co, já si vezmu toho Norika. A dám mu třeba taky Sunny Angel, tam to nebylo Sunny Angel, ale nějaký AC, takže Ice asi. No a to je jedno. Takže tohle máme Sunny Angel. A máme dalšího koníka. A ne díky. Koukejte, jo. Tady tohle a tohle zvíře. Mám tady 2 zvířata. No. Bomba. Teďka asi půjdu ven, když to tak vidím zase. Šáno. Tady máme našeho popana. Mě tady hučí mobil. Mamka mi něco napsala. Koukejte na něj. To je boží kuň. Každopádně. Ty bys mohl poslouchat. 1, 2. Pojď ještě jednou otoč hlavou. 3. Pojď. Kliky. 4, no, to se nepovedlo. A dej mi to 5. Už měla bych 5, no. A nemám. Takže já si vezmu ještě jednou to. 1. A teďka to nebudu dělat. Jenom to kašlu. A teď to neudělám. No. No. Protože není třeba, stejně dostanu ten jeden, takže. Takže tak. Hraj mi to. No tak to. To je fuk. Darika mi většinou dělá problém, ale zkusíme to. A vidíte? To mi se spínají většinou. Tohle byla začátečníky. Susku. Ne, ty pojď ke mně. Tak co, už tady něco mám? Se to dělá nějak pomalu, na ten cukřík. Já chci cukřík. A free taky chci. Nějaký free hnojivo. Plus, no tak nic, no. A já nechci tohle, ale ještě cukříky. 20 koček. Pojď ke mně. A teďka to bude trvat pomalinku, ne? Teda, rychle. Takže, tak my si jdeme dát bumbík. Pitíčko. Pojď, ale pij už. Je to dělej, koni. Koni neschopná. S těma hříbátama to trvá hrozně dlouho. A já už nemůžu, prostě ne. Tak plus 7, tak to bych mohla. Hlava dopředu. Dopředu určitě dostanu. 4krát. A teďka ještě na tamto. To bylo jasný. Tak druhý máme, konečně. Vyzkoušíme si to na tomto koníkovi.
Předtím mi to moc neklusalo teda, to zvíře. To bude nahoru teďka, že ano? Tak no. A zrychle pojď. Ne, sakra. Škoda. Jsem myslela, že by mohlo vyjít. Jinak ten příběh, co jsem dělala, doufám, že jste to viděli, tak pokračování nevím, kdy bude, ale asi za nějakou třeba zítra nebo dneska, nebo nevím. Jo, prostě se uvidí. A takže tak. Ach jo, to bude dlouho. No počkej. A tohle nechci. Tohle. Třeba. Tak, já chci druhýho koně. Pojď ke mně, koňáku. A pojď ke mně, ještě ti dám. Dám ti žrádlo. Ne, to je blbej kuň. Tak. Teďka eplíčka. A koukejte, mi to prostě nesní. To je jako vybíravost tohle. Doslova vybíravost. A teďka mrem se na. No, nechci. A to je jako nejhorší na tom, no. Takže si musím založit novou farmu. Ne. Já chci hamání. Chci hamání jiný, ale. Já chci jiný, tady to je, ne? Tady to je. Určitě. Tak. Proč? A co třeba hotový cukříky, co? Co to je? 60 korun. Co to je, co? Jakože jsem je už dostala, nebo jako, co to je? Tak jo, zkusím se podívat, když to jenom takhle jako mrknu. No bodejť, ne, já mám cukr. No tak teďka jsi happy. Happy feet, tak. Zkusíme tohle. Haleluja, poklona. To už hříbat to umě, jo, to jsem nevěděla. Star Stable Horse, jako měli byste se trošku klidnit a měli byste zlepšit animace. Popravdě, tohle je nic moc. Tak už něco, ale. Tohle je, jak když ti kůň vyskočí nějak úplně pošáhně. Tak. Jo, a zapomněla jsem zmínit, to se asi ještě kouknem do Seska. Tak takhle to můžete vidět, já vám ještě udělám samotný video, asi vám to teďka neukážu. No, takže takhle. A co, víte si zbytek.